Kámo, teď se jdu převlíct, jo. Ale chytili jsme nějakého psychopata, kámo. Úplně psychopata. Strašně řve. Tady do první cely. Tady Ladzou, se tady já ofrumnám. Ty vole. Říkám, počkej, musíš mu ještě... Tiko, musíš mu ještě jednou říct práva, sundej si to masku. Ještě jednou, a to je použitelný časných prostředků, jdi do té první cely. Nejdu do první, na to nemám rád, to smrdí. Počkej, tak pojď práva do mě, že? A vy jste nesli selzeho jistě. Ne, nesli selzeho. Já vám to říkal. Nevidím. Neříkal. Že by to neříkal, že jo, Láďo? Neříkal, jako. Ak se jste nesli se? Mně to jedno. Tak pane, máte pravdy, že jste nesli se. Může být a budou se nesli proti vám. Právná advokáta, pokud se jenom zjistit do lidi, vám platí týden. Máte právná jízdu pitě, lékařské osesení. A budu mít to lidé fakt, jim monitorovat. Tady hovno, tam jdu. Rozumím se svým právom? Ne. Sabr, co se vám mi řekl? Ty mrtka, žlutá. Au! Tam se uvidíme. Ty pičo. Ty vole. Ty pičo. Aaaa! Komu bude se válat? Komu bude? Ne! To by ty žlutá svině. Láďo! Hej! Až tě uvidím, poskoči. Stůjte nebo vás, zase tež neserte mě. Běžte už do řicí. Láďo! Pojďte se mnou. Láďo! Pojďte. Prvou. Netrví, já. Kde je? Jemu to dalo víc. Jaké jsou vaše požadavky? Aby ste sa vzdialili odtiaľto minimálne na 3 bloky, bez aut, pešo odtiaľto odídete všetci. To? A co rukojmi? Rukojmi ho vám necháme tu. Necháte ho vnitř? Jasné. To ste první. Ten pán má už asi více, lebo co jsem se koukal do záznamu, má tam nějaké vykrádání obchodu, držení nelegální zbraně. Oni nechají rukojmi ho v autě, teda v autě v lance. Tady u jednoho policajta na střeše, za rohem, za lampou, za stromem, tak ho okamžitě zabijou. Když tady nikoho neuviděj, rukojmí zůstane v vance a oni odjedou tady tím autem. David 1, teda za Care Unit, Air Unit, taking off. No ale oni už jdou ven, jako, já už nemůžu čekat díl. Nevíš tedy, jak se stáhněte, nechci už jít ven. Dobře. Air Unit ready. Air Unit ready. Stále je vás slyšet, ale málo. Asi jdou ven. Skuji se. Budeme střílet? Ne. Já nevím. Já nevím, jestli na ně vidíte. Jsi tady vidím. Jdou ven. Tady vidím jednoho. Zavi dva vidím, jeden je z toho zbraně. Jestli vás uviděj na té střeše, tak ho zastřelí okamžitě. David vás to vrátí. Už nastupují, už nastoupili, nastoupili, nastoupili. Už vyjížděj, vyjížděj před tím chodem. R1 bude východové. David, ty brzy na vstup. David, vás ještě. Uvnitř banky, je rukojmí nebo ne? Mesi, jsme tam nezašli. Oni mi dali zbraň, co tam hodili před rokem. David 1, mám vizuál. Kam to jadu do piči? David 3, chápu, že rádi střílíte, ale prosím vás, nestřelíte ve všech případech. Ten člověk ukradl auto a nikoho nezabil, jo? V klidu.
pičo. Truba by měla fungovat. Pičo, to mě nevíc uklidňuje ten zvuk, kámo. Ještě tam dáme ty pláty, jo, na dveře. Jo, jo. Tento RP dobře toho mechanika, kámo. Ten prostě tady udělal největší vrtačku a věc se teďka doplňoval kapalinu, kámo. A ten zvuk je třeba nejvíc asmr, vám povídám. Budem dělat ty kapotu, nebo? Asi jo, ne. Ne, to, no, jak chcete, mi to jedno. To jedno. Já čas ještě mám. Já taky. Já taky. Jo, je tam. Pane! Co je? How is this? Přepelko, jsi připravený? Ne, tam, ale žeru. Jej, dobrou chuť. Dík. Hej, Láďo. Už nám auto. Co? Už nám auto. Ne. Už nám auto. Ne. Potřebujeme nutně auto. Prosím, vemte Jacoba. To je kraxna. Půjč nám auto. Ne. Když tak je to tamhle pak na schodišti, jo? Jo. Jasně, jasně. Chce vidět Hláďo tak, že my budeme stát tady, jo? Jo. Tyhle, co mám říct za píči, kámo. A kdy se vám to stane, pane? Čekáme teď, až přijedou, jako ten zbytek, víte jak? Čekáme na nevěstu teda, jo? No, čeká se na nevěstu, ty už bys tam měl přijet, měl by přijet si můj svědek, ty svědkyně. Tak prosím tě, postav na druhou stranu, jo? Na druhou. Jo. Už nemám ona jakoby přijít. Ta... Ale tohle je to není nevěsta. Já jsem svědek. Aha, pardon. Ochranka, víte. Ale to nespaď to, jo? Jo, zkusím, já tady mám ten... Nebo já improvizuju. Hlas, hudba, a nehlas. Hudba. Kurva. Tak, dobrý den. Au. Můžu začít? Jo. Všechno připravené, jo, dobrý. Dobrý den. Jo, řveš, jo. Řvu na všechny zvu. Dobrý den, já jsem Ladislav Křepelka, místní strážník RSPD, byl jsem požárán, abych tady dělal... Cože? Byl jsem požárán, abych tady dělal oddávajícího. Máme tady dneska pana Jacoba Blacka a paní Natašu... Takže se jmenuješ? Jedno. Paní Natašu, kteří se milujou, společně spolupracují a tráví spolu každý den, v skutku vedou nádherný vztah a rozhodli se uzavřít svatek manželský. Tak, pane Jacobe, řekněte slib vaší snoubence. Dobře, já to vejmu jako pojmu rýmu, ano. OK. Milána, ty máš krásné paty. Zábych tě sebou i do tajné komnaty. A použiju bych klidně na to i granáty. Tam mám sebe často i záchvaty. Jednou tě vyhodím za vraty, bez debaty. Jdu bydlet do chaty, to je vše má milána ty. Tak, to děkuju. To bylo velice pěkné, pane Jacobe. Děkuju. Tak, nyní nevěsto, pokud máte nějaký slib, prosím předveďte ho nyní. Mám, taky jsem si něco připravila. A Nataša Goravsky, si tě beru nejen kvůli tvému úžasnému sexy zadečku, ale i kvůli tomu, jaký jsi, kvůli tomu, že mě baví ti prát svetříky od krve, kvůli tomu, že umíš tak úžasně umýt záda a pofoukat pod bříško, ale i kvůli tomu, že víš, že šlehačka patří nejen na dort a že banán patří hlavně do dortu. No. To je jako to, co máš na té jedno, to budu setovat. To jsem nečekal, očividně nejsem jediný, kdo tady není kvalifikovaný. Pohodě? Tak, děkuju vám za vaše sliby, ano, zatleskejte, dali do toho očividně hodně snahy, ano. Hezky, pěkně. Tak, kam vůbec nevím, co dělám, kam ať si improvizuju, já nemám nic připravený, pán já prostě měl upíčovený. Ty se, ty máš na věc. Prezident zrovna. Ukejte se, kurva! Sestry. Pane Jacob Black, berete si a milujete slečnu Natašu, budete s ní přes nemoci, přes ty ostatní věci, které jsou špatné,
A budete ji milovat navždy? To řek. Ano nebo ne? Jo. Ano, ok. Paní Natašo, to samé pro vás, berete si pana Jacoba Blacka. Budete ho milovat navždy i přes nemoci a úzkosti a všechny ty ostatní špatné věci? Jo. To bylo ano? Ano. Hezký. Vůbec nevím, co se říká, já jsem to měl asi vygooglit, viď? Ale nemohu se mi znajít. Tak, teď se běžte, vožrat! Já se ještě musím podepsat, ne? Aha, jo, že se podepíš. Jako něco řekl. Povídejte. Dobrý. Prosím, kdybyste někdo chtěl natočit reklamu, reportáž o čemkoliv, neváhejte a volejte Blizzly. Jo? Dobře, děkuji. Super. Já pojďte za náma, Zekobe. Slyším je to? Jo. No. Budu samec hned bych tě pomačkala, víš co? A tebe ty vole, no, to je ono. Poslední chvíle. Tam, o to si. Tak se jdu, ne, na druhou stranu. Takhle? A. Ty majíš než obůžkem. Co? Jako jedu drobnost, tady máte. Tam to byly jenom maličkosti, teď se otočte. Tyjo, pěkný. Tyva. Aso. Mě pěkný. Tak to je boží. Pro nás, jo. A? To je jenom vaše. To je fára. Dali jsme za to všechno, co jsme měli. Tudy dolů. To je pěkný, to je bacha, ty nevezmu. Ale za náma jedu jako šilky. To umíš řídit, no. Ale levný. Tak víš co, přemýšleli jsme o nějakých superkárách, speciálech, víš co, sportácích, ale to má každej. Tohle to je něco, já mám odložnou pusu. Pane, dobrý, za kolku to droda přidáte? To neprodám. Ne, škoda. Čať. Kontroluju tady jenom. Dobrý. Už půjdu. Děkuji za pěknou svatbu, Láďu. Já snažil se. No, jakoby teď jsem přidal takovou píčovinku. Odznaky, jo. A kámo, to je největší třeba píčovinka, ale je to nejvíc po píčí. Čekuj. Tak kámo, to je nejvíc. Je tam i šerický maršalský a teďka někdo prostě přidá. to je nejvíc po píčí tady to. Kolego, ukaž mi odznak. Odznak chceš vidět. No, to fakt ho chceš vidět. No tak, no, jestli jsi fakt jako policajt. Tak podívej. Ha, hezky. Dobrý, že jo. Chceš vidět můj? No uka. Zase mám i bez matu. Tyhle máš ho nějaký děravý. Ale tak hele. No, uka. Ty vole, pěkný. Tady ty cihla, no. No, vydrž. Krásná těhla. Vyhbaj. Ty vole, fotograf normálně. Já nevím, jak to viděl ostatní, ale já se vidím někde při vrchu. Jason Dominic Alex. John Filio. No, mám tam ještě starou voláčku. Zkusíme, možná to bude fungovat. Ukaž to. Aaaaaa. Je to tam, ty vole. Dobrý. 32 pozitivní. Tvoje voce je jedna osoba a jdeme jim na ten. Tak. Alex normálně jde, ani nebo já plikaš. Prohlej za toto. Retardovaný. Buď stichá, ti říkám. Ano, držbu. Cože?
Ty si holíte žiletkou tu plašku. Pani. Počkej, já si vyšlu flašku. Žiletkou, či si holíte plašku? Tak já tam... Poďte bokem, nezvíš ani piču. No? Či si holíte tu plešinu žiletkou, alebo britvou? No, víte, jak já to děláme, já si vezmu vždycky jakoby příbor a, a prostě tím příborem jakoby to hladím, že jo? Ajajaj, pěkně. A ono mě to pohladit jako... nechcete? Cože? Že mě pohladit nechcete. To můžu to zkusit, že jo? Zase vykruhá. Jste připravený? Haló? Kam šel? Zkus. Až? Po cesku. A to je ono. Teďka tam běž a ukáž mu ten průkaz, bude, já jsem detektivka. Čunkar, to bude to. No dobrý, hej, pojďte, musíme ze zadu. Dobrý! A peč, pane. Já jsem detektiv, jo? Tak já tady budu poskat na průkaz. Dobrý den, ten plán. Ještě tak máte žvíkačku na botě. Zase jedu s Pierou. A, co jsi udělal? Asi ten kufrik. Dále. Dobrý. Aspoň bude chladit. No. Kam ty dva směrem na nás? No tak, Krieger. Unmarket, potřebuju 1032, 1080. Ty vole. Znám, tady ještě čistím.